It won't go away. I've got that feeling rushing through my body. Po té letošní zvláštní, tak jako prapodivné zimě, která vlastně chvíli zimou byla a chvíli zimou vůbec nebyla, hlavně jsme si užili hodně větru, tak konečně začíná přicházet jaro. A jaro je spojeno nejen se vznikem nového života a s probouzením se přírody, ale zároveň i s ukončením masopůstu, s ukončením suchého února. V těch zimních měsících my jsme ty zásoby masa, které jsme měli, dojedli. To byla taková ta těžká, klasická zimní strava, kde bylo více masa, více tučných věcí. Prostě proto, abychom tu zimu přežili. No a teď je jaro a začínají se objevovat nové potraviny. Začíná období chřestu a celé řady dalších zelených potravin, které do svého jídelníčku můžeme zařazovat. Velikonoce jsou svázány s vajíčky. Vejce jsou takovou potravinou, která to nemá jednoduché. Především kvůli tomu, že obsahují poměrně značné množství cholesterolu. Zhruba 180 mg v jednom vejci, přičemž denní doporučená dávka na konzumaci cholesterolu je zhruba 300 mg. A my jsme se začali vejce bát konzumovat. Vejce šly na pranýř jako potravina, která nám zvyšuje hladinu cholesterolu v krvi a tím pádem zvyšuje i riziko vzniku kardiovaskulárních onemocnění. Ale leta trvající studie toto naštěstí vyvrátily a ukázalo se, že cholesterol, který konzumujeme společně s jídlem, hladinu cholesterolu, našeho cholesterolu v krvi u zdravých lidí až tak nějak zásadně neovlivňuje. No a já jenom věřím, že po těch dvou letech různých lockdownů, kdy jsme neustále dřepěli doma a pro jistotu jsme nikam nevycházeli, a kdy to odnesli i ty Velikonoce, že zmizeli koledníci z ulic, tak já doufám, že ty letošní Velikonoce se vrátí zpátky do té původní podoby, kdy se nikdo nebál chodit venku, kdy se objevili koledníci, kdy ženy byly pomlazeny a my muži politi proto, abychom co možná nejdéle vydrželi. Ve zdraví, štěstí a pohodě.